Co mám říkat? Je třeba nahrát tu promo, ale aby lidi přišli, že? A už to děláme s tím dlouho a furt nám to nejde. Tak je To asi fakt nejsme dobří. Už víme datum. 8.10., že? To je říjen, to je teď. To je teď v pátek, To je teď v pátek. Tak to jdi do To se jenom dvakrát vyspím a... Jednou přijít. vlastně jenom. Je třeba přijít na Ne, down vlastně party. středa. Dvakrát, no. No, nebo... A tak můžeš spát jednou, že? Ponocoval, víš? No. Bude to ve Vrtuli, že? Na Baňská. Ve Vrtuli, Co ještě no. řekneme? To budou tapes. Tapes a... Lukyš, vole. Lukyš. Lukyš. Lukyš, jako fakt Lukyš se poctivě připravuje a bude mít svůj druhý koncert, takže... Druhý už. My budeme mít první. Aha, my nebudeme mít možná No, koncert. doufám. DJ Štork, že? Známý. Jsem No. teď zjistil, že jsem mohl mít profika, ale... DJ Štork je profík. Ale DJ Štork je ještě větší profik. DJ Štork je opravdový profík. A... Opravdu... No. Ne, to nepřekvapilo, asi by to, že to uděláme třeba, že... No, a... Tak přijďte. Dám si kobry. A když nepřijdete, to vlastně vůbec neovlivní to, že si dám kobry. To bude půjč, Filipa. Už mi kousnout. Spíčáte. To s hruškou. Jdeš, no. Máš evidentně hlad. Botánu. Řekni 3 kobry na jednou.